What you need to do is be thankful for the life you got, you know what I'm saying? So live your life. You steady chasing that big car, just live your life. Po prvním díle Bez keću do formy jsme obdrželi několik vašich e-mailů s prosbou o spolupráci, za který vám děkujeme. A i když je trénování lidí stále naším posláním, naší hlavní úlohou v tomto programu je psát reální příběhy. Už vám zřejmě došlo, že Baru není jediná, která se o náš projekt zajímala. A protože extrémních proměn a tělesných transformací je dneska plný internet, chtěli jsme vyzkoušet variantu, která na českém YouTube není tak úplně běžná. Vybírali jsme tedy tentokrát někoho, kdo už má možná i něco málo za sebou a my sami bychom si tréninky s ním víceméně užili. Zároveň jsme však nechtěli riskovat to, že video bez brutální proměny nebude nikoho moc zajímat. A proto by bylo dobrý tento díl natočit současně s někým, kdo by nám možná dělal i druhýho, no, teda spíš třetího, kohouta na smetišti. Asi se teď ptáte pro boha proč. Pokud sledujete pravidelně aktuální fitness scénu, tak nemusíte umět perfektně anglicky, abyste tušili, že momentálně nejvíc frčí. Otevřený témata o steroidech, kritika ostatních sportovců, aktuální příprava na závody. A protože se injekcí bojíme, nadávat lidem nechceme a závodní barva nám taky došla, nezdálo se nám jako špatný nápad pojistit si tento díl současně někým, kdo sice Bůh ví, jaký progres mít nebude, ale i tak třeba svýma zkušenýma řečma bude v našem seriálu občas chtít vířit atmosféru. Protože konflikt je přesně to, co lidi dneska chtějí. I přesto náš primární cíl v pozadí zůstal stále stejný a nás i nadále zajímalo, jaký případný progres jsme schopni se zajetým kondičkářem vlastně udělat. Cvičím sám asi rok bez jakýhokoliv trenéra, bez velkých výsledků a moc rád bych to změnil. Nějaký samouk. Sám můžu nabídnout velkou chuť cvičit, dochvilnost, vytrvalost, nadšení, odhodlání a pevnou vůli. Po čtení tohoto popisu jsme zjistili, že se zmíněný člověk v našem okolí zřejmě pohybuje už nějaký ten týden. Udělám maximum proto, aby vaše práce nebyla zbytečná. By se to mohl vážit. Ty to by mohl, no, ale teď mě napadá, jestli to není takový ten frajírek. Co tam každému říká čus, to bylo docela namyšlený. 31 let, 180, 90 kg. To je jako já. Asi ta změna nebude nějaká velká. Zase podívej, tam bude chlapík, který vypadá nějak, normálně, chce se nějak vyformovat. Tenhle už trošku cvičí. Ty by mohl tušit trošičku co a jak, jo. A bylo by tam zase člověk, který trochu už cvičí a my, no, uvidíme, jakou jsme s ním udělali proměnu. A přesně tohle vypadá, že bude náš člověk. Takže představujeme vám Filipa, který i přesto, že má ve svých 31 letech něco málo odcvičeno, je naší budoucí odpovědí na otázku, zda se v jeho případě dá vůbec o nějaký velký transformaci mluvit. A i kdyby náhodou k žádný velký proměně nedošlo, užijeme si s ním spoustu legrace, protože Filip na první dojem s jeho vysokým sebevědomím působí přesně tak, jak potřebujeme. A než vůbec dojde k pořádnému víření emocí v jeho příběhu, je nutno podotknout, že se Filip živí jako jakýsi sběrač různých květů a kytiček. Ano, uhodli jste správně. Ve skutečnosti vůbec sakra netušíme, čím se Filip vlastně živí. Nicméně jeho aktivita se zakládá na práci s alergeny a případně dalšímu vývoji různých léčiv, což už zní v skutku světaborně. Do tohohle projektu jsem se přihlásil kvůli tomu, že chci změnu. Chci velkou změnu od života, chci zhubnout, chci vyrýsovat, chci se posunout dál. No, těším se na tréninky, to je jasný. Těším se na jídelníček novej, ve kterým doufám nebudou vločky teda, ty nesnáším. Hodně masa tam potřebuju, ale tréninky vedu, no, tréninky to bude top. Obávám se nejvíc asi natáčení. Natáčení a focení to prostě není dobrý u mě, to je velký problém, ale snad to zvládneme všechno. Program asi by měl zahrnovat nejvíc a očekávám od toho nejvíc prostě sformování postavy, schození tuku, nebo to. Paráda, už teď jsme rádi, že jsme se ve výběru s Filipem nesekli. Než se ale vrhneme do jakýkoliv další akce, prohlídneme si nejprve Filipův počáteční stav. Tak a máme před sebou Filipa. Když se podívám hnedka na začátek na tu základní analýzu svalů a tuku, tak tady nejsou ty hodnoty nijak strašlivé a řekl bych z toho prvního pohledu, zejména podle hmotnosti kostrních svalů, která je nadprůměrná, že ten člověk už bude nějakým způsobem cvičit. Nicméně, jestli má dosáhnout takovýchto výsledků, tak bych očekával asi i o něco nižší procento tělesního tuku, který se blíží pomalu k té horní hranici optimální hodnoty. A takže bych řekl, že to bude takový člověk svalovec, asi trochu zalitej. Tam bych doporučil pokračovat v tom tréninku a určitě opravit životosprávu. Takže si to shrňme. Filipova startovní pozice nevypadá vůbec špatně a sám Filip to moc dobře ví. A i když už nějaký ten měsíc sám cvičí, zadali jsme si za úkol ukázat mu, že i zkušený borec dokáže cítit bolest. Dáme činku, nohy trochu dopředu, špičky mírně ven budou, aby tam nedošlo propnutí, těsně před. A pak z toho jdem do břeku. Hop. To je celá věda. To je ono, pojď tam sádu, pojď tam sádu. Hop, patu, a jdeme, dáme zastavení. To je ono. Pocity z prvního tréninku? No, jedním slovem asi masakr. Pusť se, ještě můžeš vidět. Pak, čuk jedna, pata, přední to vytahuje, ahoj. Pata. No, poslední pata. Dobrý, good. Myslím, že mě bolí no ještě teď, ale bylo to super, jako, bylo to super v tom, že se mi líbilo váš přístup ke mně. Podu vytáhnu. Jo. Jedem, pojď mi do vtlačit. Jedem, paty. Dobrý, jdem dolů. Všechno jste dokázali vysvětlit, cviky jste mi ukázali, techniku jsme probrali, bylo to parádní, těším se na další trénink. A to bylo taky asi něco vymyslet. Úplně v suchým, triku. Musím nosit tak troje asi. No, jak jste zřejmě pochopili, oblečení ho Filip propotil ještě hodně. A i navzdory tomu, jak moc frajersky Filip na začátku působil, v mnoha věcech nás i celkem příjemně překvapil. To za mě jako domluva úplně super. Jo. On byť má den úplně nabitej, vždycky si tam najde nějakou skulinu, kde prostě může přijít. Jo. A tomu je jedno, jestli jde v 6 ráno nebo v 5 večer. Právě jsem vstal, máme nějakých 5 hodin ráno a jedu na trénink s Filipem. Filo, jak se cvičí ráno? Co mu řekneš, to udělá. Ale opravdu. Vůbec nechluká. Ne. Působí jako takový všeználek ze začátku. Jo, takový asi. Jo, tak já to dám, teda moci ne. A dáme tam něco jiného spíš, co? Tím jak dře, tak taky můžeme jít s ním víc na tu hranu. Stravu drží? I když to po posledním měření vypadalo, že na tuto otázku je odpověď zcela jasná, do dalšího měření nám přece jen ještě nějaký ten den zbýval. A tak než jsme Filipův byt podrobili průběžnou kontrolou, zaúkolovali jsme ho přípravou oběda pro 3 osoby. Protože co jsme ještě neřekli je fakt. Trava si myslím, že je dobrá. Ještě je to kuchař. Tak že Filip je původní profesí kuchař. Nemáš maso? Maso ještě v lednici odpočívá. Tady máme masíko. Můžeš čeknout lednici? No, můžeš, to je prázdná. Což je kola? A tohle? Co tady dělá tohle? To si dělá kosa! Co to je? Ale všechno zavřený, to se můžete přestat. Ty vole, to určitě. To se podívej. Marlenka. Ale zavřený to je. Kdo chce větší kousek, kdo chce menší kousek. Tady mám rozkýty. I po objeveném pokladu ve Filipově lednici jsme v následujícím měření zjistili, že strava je Filipem zřejmě opravdu dodržována na výbornou. A ačkoliv byl náš prapůvodní plán jakýkoliv, postupem ubíhajících týdnů se Filip vyvíjel tak trochu mimo našeho očekávání. Jsme v půlce programu, Filo, co by si teď třeba případně změnil v té druhé půlce? Po těch 6 týdnech. Změnil. Asi přitvrdíme trošku, můžeme. Cítíš, že prostě přitvrdit úplně v klidu, že? Nás vybírali z těch 70 lidí. Tak si říkáme, jo, vezmem tě, budeš takový trošku namyšlený frajer. Říkali jsme si, možná budeš trošku blbec. Ale ty úplně z nás překvapil, milé. Takovej bezproblémovej, nefňukáš, prostě co tě naložíme, to ty zvedneš. Mně se to líbí, že jste mě nakopli víc, protože jsem cvičil sám, vlastně dá se říct furt. Aha. Ale nebylo to ono, jsem potřeboval nový impuls a tam jsem od vás dostal, no. Jsem spokojený nejvíce. Bylo to je to těžší, že ty už vlastně cvičíš, když někdo vůbec necvičí, tak u něj jako ty svaly nahoru nebo tuk dolů jde relativně rychlejc, ale když ty už jsi zvyklý cvičit nebo chodil jsi 4x týdně i tak sám a teď si vlastně upravil, stravu jsme upravili dost. Tak říkáš, určitě přitvrdíme, to jsme v půlce, takže musíme. Máme ještě toho hodně před sebou. Asi i sami cítíte, že se Filip vybarvuje v trochu jiném stylu, než jsme původně předpovídali. A jelikož z našeho svěřence navzdory jeho původně namistrovanému obalu cítíme velký odhodlání a pevnou vůli, je na čase přestat kecat a následující polovinu našeho programu pořádně hejbnout zadkem. A když už jsme u toho, tak tím zbytkem taky. ten se úplně vyloupnul, jako s jeho přístupem perfektním, jo. Všechno stopro, spadl maximálně, nevidí v něčem problém hlavně, nedělá problémy tak, nevytváří problémy tam, kde nejsou. Asi jednou se stalo, že ho nějak lopatka zavolala a říkám, jak se nás to nějak limituje, on říká, v pohodě, kdyby nás to limitovala, tak si řekl. Zkusíme víc, poslední. Same, hop! Nebo no, yes! Je to tak, od Filipa jsme dostali nafackováno. A i když k tomu nepoužil svoje ramena, ani žádnou jinou fyzickou sílu, stačil k tomu bohatě jeho přístup. Při výběru lidí do Bez keců do formy jsme se často potýkali s údajně jejich největším problémem, co si asi o mě ve videu ostatní pomyslí. A když se budete zabývat názory ostatních, kteří nejsou ve vaší situaci, tak vás můžou i zastavit. Nenechte se zaklínat zkostnatělými názory ostatních. Já už to nedám, já už to nedám. A když si i o Filipovo rozhodnutí během celého procesu někteří mysleli svoje, Filip sám možná prostě jen nepotřeboval nikomu nic vysvětlovat. A jestliže platí, že všechno nemusí být tak, jak se na první pohled zdá, u Filipa to platí dvojnásob. Asi ta změna nebude nějaká velká. A když přiznáme, že jsme se v něm zprvu prostě jenom zmýlili, budeme lhát. Filip nám totiž doslova otevřel hubu. To ty jsi nám totiž ukázal, že do formy se dá dostat i bez zbytečných keců. Dlouho jsme promýšleli, jak Filipovu cestu nakonec završit, aniž by nám došlo, že hlavní poselství měl Filip už od samého začátku v sobě. Tento program mi dal dva nový kamarády, třeba. Dal mi zkušenosti, zlepšila se mi technika cviku. Je to takový všechno lepší. Nevzalo mi to nic, jenom mi to dalo. Nejvíc se mi líbilo to, že jste to vlastně vymysleli. To je super. Jsem rád za to, že jste mi vybrali. A že jsme se vlastně i tak víc poznali, zkamarádili. A je to všechno takový kamarádský, hodně super. Je to. Je něco, co bych měnil? No, vyměnil bych trenéry. Za trenérky. A i navzdory tomu, jaký jsme o něm na začátku měli mínění, jsme vděční, že jsme si Filipa do našeho programu vybrali. Fíla, bez ohledu na to, jak na mě poprvé působil, už se ho nebojím. S Fílou jsem se seznámila na baru a na mě působila jako docela sympatiák. Prácha, ostrý týpek, na pohled trošku tvrdák a velmi dobrá duše. Mám ho rád. Filda? Mně na začátku přišel jako hrozně upřímný, normální a fajn člověk. V tomto příběhu zůstaneš nejspíš navždy naším hrdinou, který nám demonstroval, že někdy je možná úplně jedno, co si o nás ostatní myslí. Je jedno, kam nás chtějí zaškatulkovat a je asi i jedno, jak naši cestu komentují. Pokud nám něco uvnitř našeptává, že takhle je to prostě správně. Když jsme si tenkrát usmysleli živit se jako trenéři, vyslechli jsme si spoustu reakcí. A možná kdyby jsme se jima tehdy striktně řídili, nedělali bychom to, co děláme dodnes. Smět projevit vlastní názor v dnešní době je vlastně super. Často nám to ukáže pohled druhé strany a obvykle nám rada zkušenějšího ve stejné situaci může někdy i hodně pomoct, pokud si z toho něco vezmeme. A i když možná zbytek okolí nechápe, za čím se někdy ženeme a proč vlastně, důležitý je, že o tom, jakým směrem se vydáme, rozhoduje ve výsledku ta hlavní jedna jediná osoba.